Vítejte v přední kopanině. Dneska jsem si vzal klobouk, protože budu hrát o starých lidech a to se hodí. Takže první písnička se jmenuje Některé staré ženy a je to píseň, kterou jsem hrál kdysi v Olomouci a přišla za mnou taková asi 35letá stařena po koncertě a říkala, jak můžete hrát takový věci, vy jste takový cynik. A zkuste dokázat někomu, že nejste cynici, to byste museli být cynici, aby se vám to povedlo. Naštěstí jsem druhý den hrál v Opavě a tam přišla taková asi 75letá dívka a říkala, to je o mně ta písnička, to jsem celá já. Tak už jsem o tom přestal přemýšlet. Připravenou báseň. Báseň, na kterou si musím vzít brejle. Je tragická báseň, která se jmenuje Složenky. Nikdo za mnou nechodí. Choděj jenom složenky. Složenky, mý věrný kamarádky. Ukládám je pečlivě do portmonky z koženky a pak vyplněný pošlu zpátky. Složenky, mý složenky, od Elišky, od Zdenky, od Marty a od Hanky, z pojišťovny, od banky, za plyn, za vodu a za podnájem. Jenom ty už mají o mě zájem. S třesoucími koleny čtu ty holky zelený, šťastně platím dluhy, účty, splátky. Necítím se ztracený, dokud nejsou splacený složenky mý věrný kamarádky. To je, víte. No, a teď bude taková erotická, to víte. Jmenuje se to Plešatá příšera. Když nemáš náladu, má
ti to zazní. Plešťatá příšera se ráda hladí, nejradši zašera, světlo jí vadí. Nejradši zašera, světlo jí vadí. Nejradši zašera, místnost je temná. Ona si připadá krásná a jemná. Krásná a jemná. Krásná a jemná, s hebkými vlásky. A tolik snů je v ní, a tolik lásky. A tolik lásky. Zdravím z Přední Kopaniny.